Krásný dobrý den, přátelé, tady Michaela Vajsová ze Slunečného života. Já vás dneska zdravím opět ze zahrady, protože je příjemné počasí a protože se mi množí dotazy na téma trávení, tak jsem se dneska rozhodla pro vás připravit takové malé okénko s bylinkami a s takovými prostředky, které vám pomohou v domácí lékárničce hned vyřešit nějaké akutní projevy špatného trávení, ať už se jedná o zvracení, průjem, křeče v žaludku, bolesti žaludku, křeče ve střevech, nadýmání, plynatost, pocit těžkého žaludku, pálení žáhy a všechny tyhle ty nepříjemnosti, které se stávají a v létě se stávají častěji, protože nejenom, že cestujeme a vystavujeme se nějakým novým bakteriím a novým jídlům a vůbec všemu, co nás obklopuje, ale také se často stane, že si třeba neúplně dobře a správně umyjeme ovoce nebo zeleninu. Hodně se to stává při nesprávném umytí hlavně hlávkového salátu, kde tak jako ulpívají různé breberky, které nám potom nedělají vůbec dobře. Takže dneska jsem se rozhodla, že se zaměřím na trávení, a to taky z toho důvodu, že v našich střevech je uloženo 80% imunity. A jak už jsem říkala v jednom videu, sídlí tam taky naše intuice, říká se tomu druhý mozek nebo druhé srdce. A když nedokážete vymyslet věci tady, tak je dobrý poslouchat, jak se máte uvnitř svého těla, uvnitř svého trávení, co vám dělá žaludek. Častokrát lidi popisují, když jsou třeba zamilovaní, že úplně cítí motýlky v žaludku. Když máte strach a stres, tak se vám naopak stáhne žaludek. Prostě je tam uložená druhá nějaká naše inteligence, možná něco vyššího, co nás přesahuje, a jde to právě přes to naše milované tělo. Takže je hrozně důležité to mít v pořádku a dokázat se rychle a nejlépe přírodní cestou uzdravit z nějakých problémů s trávením a nezatěžovat chemicky nebo uměle vyrobenými chemickými preparáty, jako je třeba pastelky Rení, Espumizan, Endiaron a všechny tyhle ty věci, které samozřejmě pomáhají, ale neřeší vlastně tu příčinu, ale jenom nám pomohou v nějakém krátkodobém horizontu zamáznout ty příznaky. Tak jo, tak půjdeme hned na to. Já tady mám stoleček plný zdraví a spoustu těch věcí z toho vám určitě doporučuji, abyste si koupili do své domácí lékárničky, nejenom na doma, ale právě teďko před dovolenými, abyste to vozili sebou, ať už pojedete k moři nebo na Sázavu. A je možný, že si třeba dáte někde nějaký trošičku jídlo, který už bylo dlouho venku na sluníčku, nebo zmrzka zkažená, nebo něco, může se fakt stát cokoliv. Nebo vás někde olízne nějaké zvíře, které úplně neznáte a teď najednou v noci máte problém, nebo hned máte problém. Tak tohle jsou přesně věci pro vás, které vám pomohou a já se s váma teďko s velkou láskou o ně podělím. Tak jo, já začnu úplně tím, co asi neúplně všichni znáte. Já už o tom píšu ve své knize Jak vylečit kvasinkovou infekci přírodně a navždy, která je vlastně průvodcem nejenom jak vyladit ten mikrobiom, to je takový nový termín moderní funkční medicíny, a rovnováze vlastně těch dobrých a špatných bakterií a o tom, abychom se dobře cítili ve svém trávení a ve svém těle. A tohle je aktivní uhlí ze skořápek kokosových ořechů. Já to takhle přiblížím, jestli to bude vidět, ale zřejmě to bude vidět asi obráceně. Já mám zrovna tohle z toho, objednat si můžete jakékoliv jiné, buď to ve zdravé výživě, můžete si to objednat, oni vám to objednají, přivezou, nebo teda aspoň takhle to funguje v mojí zdravé výživě, anebo si to koupíte přes internet. Je to takový černý prášek, který vlastně víceméně funguje podobně jako živočišné uhlí, které známe z dětství hlavně a z lékáren. A tohle je zdravější verze a funguje to tak, že vlastně tenhle ten černý prášek, který rozpustíte zhruba ve 2 deci vody, tak vlastně na sebe nabalí veškeré ty bakterie a všechny ty breberky, které vám vlastně způsobily nějaký ten zdravotní problém. A vy to vlastně vyloučíte stolicí, která potom je tmavší, protože ten prášek je černý, takže kdybyste to používali, tak se určitě nelekněte, že budete mít tmavší stolici. Každopádně je to přírodní záležitost, takže to tělo to úplně krásně rozpozná, hned bude vědět, co má dělat. Takže se na to krásně nabalí všechny ty patogeny a tady se užívá jedna lžička na 2 deci vody. Tak.
To krásně rozmícháte na takový černý nápoj. Já už jsem dávala na Facebook a na Instagram, tuším 2 fotky. Jednou jsem dělala ranní ovesnou kaši právě s tímhletím aktivním uhlím a byla z toho černá snídaně, černé jídlo, což vůbec nevadí. Naopak to ozvláštní to jídlo. A pak jsem dělala ještě šťávu z hroznů. Tam jsem taky dala tady tohle aktivní uhlí. Takže to vypadá takhle, je to černý nápoj. A když se toho napijete, není to jedovatý, já to schválně ukážu, možná pak budu mít úplně krásně černou pusu. Já jsem si to dala do teplé vody, je to super. Já jsem si to dala do teplé vody a to z toho důvodu, že pokud máte problémy s trávením, ať už nějaké chronické nebo zrovna akutní, tak je hrozně moc důležitý, abyste celý ten střed těla neustále prohřívali. Zvenku dávejte si elektrickou dečku, termoláhev s horkou vodou, polštář, lehněte si do klidu, snažte se nic moc nejíst a dávejte si právě třeba tady tohleto černý uhlí a dávejte si ho, nebo to aktivní uhlí, a dávejte si ho určitě do teplé vody, ne horké jako čaj, ale smíchejte si pokojovou třeba s převařenou vodou a udělejte si, mě tady šimrá něco, a udělejte si nápoj, který úplně ucítíte, že udělá v tom vašem břiše jako v pokojíčku. Ta střeva to velmi potřebují, když jsou napadena nějakým predátorem zvenku, který je sice mikroskopický, ale dokáže nám znepříjemnit i několik dní za sebou. Tak určitě si dělejte teplé čaje, teplé jídlo, pokud můžete, tak jeste velmi málo a malé porce častěji. Úplně se vyhněte syrové stravě a syrovým šťávám a všemu, co je takové hodně ostré. A doporučuji vařenou rýži, vařenou mrkev, jenom tak podušenou. Brambory jsou taky fajn. Určitě vůbec žádné mléčné výrobky a maso, takové ty těžké věci. Potřebujete lehkou stravu, aby se to vaše tělo co nejrychleji zregenerovalo a co nejrychleji se dostalo zpátky do té síly. K tomu potřebuje klid a ten klid vy mu dopřejete buď to půstem, ale někomu právě v těch akutních stavech půsty nedělají dobře, tak si dávejte opravdu malé vařené stravy po malinkatých porcích, jako kdybyste byli malinkatý ptáčci. Tak, já si tohleto vypiju později. Tak, pak tady mám podobnou záležitost. Jo a ještě řeknu. To aktivní uhlí ze skořápek kokosových ořechů, stejně tak jako tahle ta další věc, bentonitový jíl, který za chvilku vám řeknu, o co jde. Tak je důležité tohleto nemíchat s žádnými léky, ani výživovými nějakými doplňky, vitamíny, ani s léky, které případně užíváte na nějakou nemoc, protože tím, jak vlastně to uhlí vstřebává vlastně na všechny ty vnitřní nepřátelé, a tak samozřejmě snižuje účinnost těchto léků, protože na sebe nabalí i ty vitamíny, na sebe nabalí i ty aktivní látky z těch léků. Takže doporučuji rozestup 2 až 4 hodiny. Záleží na vás, kolik toho berete, a pokud můžete, tak v těchto chvílích, kdy je vám opravdu zle, tak berte jenom ty nejnutnější léky. Snažte se opravdu nezatěžovat to trávení, ať máte rychle lepší pocit a ať jste rychle zdraví. Tak dalším zázrakem je bentonitový jíl. To vypadá takto. To je takový prášek, nevím, jestli to bude dobře vidět. Každopádně tohle je skvělá věc. Používá se to nejenom na trávení, a to vlastně člověk, mám pocit, okoukal od takových ptáčků, kteří žijí u jezer a rybníků a vod s takovým jílovým podložím. A oni v pravidelných intervalech během toho roku tam vždycky přilítnou a začnou děbat ten jíl a úplně si vyčistí bříška. A člověk to pozoroval a vlastně zjistil, že jíl je skvělý na trávení, nemusíte mít jenom bentonitový jíl, existuje spousta druhů jílů, existuje zelený jíl, smekta vlastně, která se prodává v lékárně, také čištěný jíl, funguje vlastně stejně, tohle je akorát ještě jakoby použitelnější na další věci. A mimo jiné se z toho dělá skvělá maska na obličej. Stačí, když si smícháte lžičku bentonitového jílu s troškou vody, vznikne vám taková kašička, tu si takhle napatláte, za chvilku vás to úplně stáhne, takže se nemůžete vůbec pohybovat, hýbat, mluvit, nic, pak to umyjete, máte krásně vypnutou pleť. Pokud na dovolené nebo někde prostě v přírodě vás štípne nějaký hmyz, budete mít třeba nějaké vyrážky, nějaké ekzémy,
říznete se, budete mít prostě nějaké problémy na kůži, tak určitě vám doporučuju, tady z toho bentonitového jílu si udělejte obklad. Uděláte to stejně jako masku, to znamená, že smícháte lžičku toho bentonitového jílu s vodou a aby vám vznikla taková kaše, něco o hustotě třeba hořčice. A to si naplácáte takhle na tu ránu. Můžete to přikrýt vlhkým ručníkem nebo nějakým kapesníkem nebo salátovým listem. Když nebudete mít, tak na to plácněte nějaký list z přírody. A nechte to klidně hodinu a ono se to nádherně začne vstřebávat a ta kůže se začne velmi rychle uzdravovat. Takže proto já doporučuji tuhletu úplně nejpřírodnější, nejčistší formu toho jílu, protože má mnoha využití, které použijete nejenom v domácí lékárničce, ale právě i v té kosmetice. A je vhodný i pro děti, takže se vůbec nebojte dát i malému peckovi prostě tady tuhletu věc. Určitě mu to nezatíží žádné jeho malinkaté orgány a rychle se uzdraví, rychle přestane mít ty problémy a bolesti bříška a tak dále. Samozřejmě to dávkování, tady je zase lžička na 2 deci vody, u těch prťat je to trošičku méně, každopádně taky záleží, jak jim to bude chutnat. Moje 4letá Julie, teďko čerstvě 4letá, už to dává, brčkem to vycucne a je to rychle hotový, ale byl to proces, takže tady u toho je potřeba trošku trpělivosti. Tak. Mám tady další super věc. Tohle je zeměžlučová směs od dětka kořenáře. Bude to? Nebude to. OK. Tohle je skvělý na vlastně celé zdravé trávení, na žaludek a je to hořké. Vlastně všechny byliny, které používáme na bolesti trávení, ať už jsou to střeva, žaludek, cokoliv vlastně tady v tom středu toho těla, tak je hořké. Ono to zároveň podporuje játra, vylučuje to žluč a vlastně se to rychleji narovnává všechno. Zeměžlučová směs je skvělá hlavně po ránu, když se už necítíte, nebo hned, jak se vám stanou nějaké tyhle negativní příznaky nějakého problému s trávením, tak si dáte žičku zase do teplé vody, 2deckové a vypijete to. Je to v alkoholu, takže to není pro děti, ale pro dospěláky. A tahle ta věc dělá to, že úplně vám najednou povolí ty křeče a začnete se cítit lépe poměrně třeba do hodiny. Záleží samozřejmě, jak moc jste napadení nějakým neřádem, ale mě to pomáhá velmi rychle a vlastně jedu takovou potom trojkombinaci, že si dám vlastně zeměžlučovou směs, chvilinku počkám, 20 minut, půl hodiny, pak si dám buď to aktivní uhlí z kořápek kokosových ořechů, nebo tenhle zázrak bentonitový jíl. Počkám. U toho bentonitového jílu je ještě fajn, když si ho dáte třeba večer a potom už nic nejíte. Tyhle 2 věci nejsou dobré kombinovat s jídlem a oni potom se zmenšuje ten účinek a ztrácí to tu sílu, protože to tělo se musí vypořádávat ještě s trávením nějakého jídla, vypouštět šťávy, štěpit prostě, enzymy tam nabíhají, všechno a je to hrozný zmatek. Takže se snažte vždycky tyhle věci co nejvíc nalačno a počkat vždycky hodinu, 2, 3, čím déle, tím lépe a hodně pít. U toho až 2 litry vody za den určitě a tu vodu si dejte určitě teplou. Každé ráno doporučuji teplou vodu s citronem, ať vás bolí žaludek nebo nebolí, no to startuje metabolismus. Teplá voda s citronem není žádná novinka, je to prostě velmi skvělá, zdravá věc. A pokud vás bolí žaludek, tak o to více. Vůbec nepijte klasickou vodu čistou, ale vždycky si do ní dejte aspoň pár kapek citronu, protože i když budete mít vodu o pokojové teplotě a nebude studená, tak vlastně ta voda je velmi těžká do toho žaludku a uvidíte, že najednou si řeknete, to jsem neměl dělat, protože ten žaludek to zatíží, ale ten citron tím, jak je vlastně zásaditý, tak zalkalizuje tu vodu a vlastně potom pomáhá alkalizovat i to tělo a cítíte se lépe potom. Takže určitě toto a klidně si dejte takhle ráno prostě ještě úplně na čistý žaludek, bez žádné snídaně, nalačno, před snídaní. Teplá citronová voda. Pak, když by to bylo na vás kyselým, že můžete si tam dát kapku medu nebo pár kapek javorového syrupu, trošku z kořice třeba. Můžete to obměňovat, ale určitě nejlepší je ta voda teplá jenom s tím citronem, takhle jak to je. Jenom musíte tam dávat půlku šťávy, respektive šťávu z půlky citronu, ale pár kapek stačí a úplně vám to pomůže.
Tak, bolesti břicha, trávení, trávicí problémy, křeče a tak dále, všechno to, co jsem zmiňovala na začátku, tak velmi úzce souvisí se stresem, se strachem, s nějakým bojem, s nějakým konfliktem, který v sobě máme. To znamená, že pakliže víte, že jste třeba nesnědli nic, nebo si i když si nejste jistí a budete si dávat tady tyhle ty přípravky, tak druhý krok určitě velmi doporučuji. Zaměřte se na to, co vámi aktuálně prochází, s čím jste v kontaktu a jestli tam náhodou není nějaký problém, který vy vnímáte v okolí, že byste měli nějaký strach, byl na vás vyvíjen nějaký extrémní tlak. Je to hlavně teďko před zkouškami, před státnicemi, před maturitami. Prostě vždycky ten konec školního roku je takový peklo. A je důležitý ten žaludek neustále povolovat. Klidně si na něj šáhněte, můžete si ho krouživými pohyby prostě hladit, uvolňovat. Přijít si vlastně celý to bříško, to je vlastně z qigongu taky. A z tai chi, kdy se pracuje s tou energií chi. A to velmi pomáhá tomu tělu, navíc mu dáte vědět, že ho vnímáte, že řešíte ten problém a že se může začít uzdravovat, že se může začít povolovat, že jste zachytili ten jeho signál, že potřebuje pomoc a že už je to všechno vychystané a že už je to teď jenom otázka pár hodin třeba a budete se cítit lépe. Takže dostaňte se do kontaktu se sebou, lehněte si, zavřete si oči, dejte si teplo na břicho, můžete se hladit si to břicho, uvolňovat. A určitě je důležité na ty nervy si udělat heřmánek. Ten je nejenom vlastně, že povoluje nervy, já jsem si tady nasušila už heřmánek letošní, je skvělý také tím, že je protizánětlivý. Pakliže už by se v tom žaludku a trávení po nějakých dnech, kdy se vám nedaří se vyladit přírodně, tak určitě nasaďte heřmánek a běžte k doktorovi. Rozhodně běžte k lékaři, nechte si udělat nějaké vyšetření, nějaké testy, nepodceňujte, toto trávení je velmi citlivé a jak jsem říkala, je propojené s celou vaší bytostí. Jakmile máme prostě špatné trávení, tak máme celkově špatný pocit ze svého života, deprese a už jste na šikmé dráze a už to jede. To znamená, heřmánek, ten já taky velmi doporučuji mimo jiné i ve své knize. To je úplně skvělá, zázračná, nenápadná bylinka. Ještě teďko pořád kvete, takže pokud máte možnost o víkendu si nazbírat nějaký na loukách nebo někde u polí, na kraji polí a tak určitě do toho běžte, stačí vám málo, nebo v lékárně si ho kupte a tam nebude tak kvalitní, jako když si ho nazbíráte vy, že tam už to je takový prach. Každopádně je to protizánětlivý lék a pomáhá velmi silně na psychiku, vlastně uvolňuje, povoluje psychiku, trávení tím pádem. A velmi ho doporučuji i teď, že máte stresy před koncem školního roku. Heřmánek. Udělejte si klidně heřmánkovou kůru, dávejte si čaj každý den, ráno a večer. A třeba 3 týdny, pak si dejte pauzu, protože je to lék. Určitě nepoužívejte bylinky každý den stále, ale dejte tomu tělu taky prostor, ať si odpočine, ať si propláchne, ať může nastartovat svoje vlastní ozdravné procesy a nezlenivíme ho tím, že mu neustále dopujeme nějaké fytonutrienty a tak dále. Ale heřmánek opravdu celoročně je velmi silná kouzelná bylinka a na ten žaludek je úplně super. Tak. Potom tady mám tady meduňku, tu tady mám teďko bylinku, jinak já mám všechny ostatní bylinky na zahradě, takže to potom třeba někdy uděláme nějakou exkurziu. Každopádně meduňka taky velmi uvolňuje psychiku, je dobrá večer meduňkový čaj i na to trávení, protože to je spojené a i na tu psychiku pomůže vám to lépe usnout a cítit se lépe ráno a mít hlubší, kvalitnější spánek. Pak tady mám majoránku, ta je skvělá taky na trávení, na bolesti a křeče v žaludku, na pálení žáhy. Můžete si udělat majoránkový čaj, pokud ji nebudete používat třeba do nějakého jídla, což většinou, když je nám zlé, tak ani na jídlo moc nemáme chuť. Tak si udělejte majoránkový čaj a dejte si lžičku třeba na hrneček 2 decilitrový a ten si můžete taky udělat ráno, večer, nebo ho střídat s heřmánkem a s meduňkou a nebo s kmínem. Kmín je další věc, která skvěle funguje nejenom na nadývání a při vaření brambor, ale je to věc, která, když si uděláte kmínový čaj, tak nejenom, že vám to vlastně uvolní křeče, uvolní vám to bříško a
vlastně dají se tam ty věci tak správně do pohybu. Ale kmínový čaj, a to mám dokonce i recept na webu, když si zadáte vpravo nahoře kmínový čaj, tak tam najdete všechny jeho zdravé účinky a vlastně i v souvislosti s hubnutím. Takže kmínový čaj, tím, jak podporuje trávení, zrychluje metabolismus, tak vlastně pomáhá také snižovat váhu, respektive nadváhu a dostávat vás do takové té rovnováhy, do vašeho správného nastavení tělesného, ale zase pozor, není to samospásné, je to mozaika. To znamená, že když budete jíst hambáče a čokolády a pak si dáte kmínový čaj a budete ležet u televize, tak vás to rozhodně nespasí. Tak, co tady máme dál? Jo, mám tady pampelišku, já už jsem o ní hovořila, tohle je pampelišková směs, listy a květy. Když jsem dělala video o zelené formuli na jaře, jak si vlastně nazbírat bylinky a usušit si a pak si z nich můžete udělat zelené formule, tak tohle je vlastně jenom pampeliška. Mluvila jsem o tom, že hořké bylinky podporují hodně trávení a uvolňují trávení a léčí ho dlouhodobě. Pampeliška je další z těchto bylinek a můžete ji používat buď to na čaj, nebo ji můžete přisypávat do salátů. Můžete si z ní dělat smoothie, můžete ji používat jako prevenci a můžete ji právě používat i v tom období, kdy opravdu máte nějaký akutní problém. Tak a pak tady mám pár čerstvých bylinek. Oni jsou takové trošku zdechlé, ale tohle je oregano, dobromysl. Ten český název je úplně výstižný, neboť dobrá mysl je spojená s trávením, takže tahle bylinka je exkluzivní lékař na trávicí problémy, podporuje i chuť k jídlu, nejenom, že dodává pokrmům krásnou vůni a chuť, ale právě ladí všechny tyhle problémy, které máme v břiše. A podporuje dobrou mysl, to znamená, že když si uděláte třeba i čaj večer, tak vás to krásně naladí, uvolní a budete spinkat, budou se vám dát krásný sny. Ráno se probudíte a bude všechno OK. Tak, pak tady mám bazalku. Já jsem tady teďko uštípla pár těch větviček, ale jak říkám, už je to trošku... Ale bazalku všichni znáte, ta asi není potřeba nějak představovat. Bazalkový čaj, úplně super věc. Když si nebudete ji chtít dávat do jídla, tak si můžete udělat bazalkový čaj, který je skvělý právě taky zase na žaludek, na střeva. A tohle je máta. Tohle je máta, která, tu už asi moc nevzbudím. Tohle je úplně klasická máta peprná ze zahrádky, není to ta divoká, ze které jsem dávala recept a dělala syrup. Před pár dny jsem to dávala na Facebook a na Instagram. Každopádně máta je taky skvělým lékařem na žaludeční problémy, na problémy s trávením, se střevy, s nadýmáním, na nechutí k jídlu, na pocity přeplněného žaludku a prostě takový všechny ty věci, které prostě nechcete. Takže všechny tyhle bylinky vám pomohou. Mně se sem toho nevešlo víc, ale těch bylinek je celá řada. Vždycky se zaměřujte na ty hořké bylinky. Ať je to řepík, nebo peliněk, nebo puškvorec. To jsou všechno bylinky, které jsou na to trávení skvělé a pomohou vám. A kromě těch bylinek je potřeba dostat ten blázinec pryč z těla. To znamená, že tady tyhle dva výrobky, aktivní uhlí, z kokosových skořápek a bentonitový jíl, vám velmi pomohou zastavit průjem, sklidnit to trávení, nabalit na sebe všechno to, co tam nepatří a krásně to vyloučit z těla ven. Je důležité u toho hodně pít. A ta země žluč, jak už jsem říkala, ta vám pomůže hned, velmi rychle. Pokud si koupíte tu směs, tak tam máte i přimíchané další bylinky a stačí vám opravdu čajová lžička na 2 deci vody. Můžete to mít 1, 2krát denně a uvidíte, třeba už během prvního dne už to bude v pořádku a už nebude potřeba dále brát. Ale jak říkám, to jsou věci, které já mám ve své lékárničce nejenom pro sebe, ale i pro všechny lidi, se kterými jsem na cestách nebo i doma. A skvěle to zabírá. Tak, jo. Tak tady mám citron, teď jsem si tady připravila, jakože citron prostě jede a citronová voda teplá. Zázvor nejlépe oloupat a potom nastrouhat nebo na škrabkou na jemně linkaté plátky, zalejte teplou vodou, dejte si zázvorový čaj, můžete tam dát ten citron, až to trošičku schladne, ať zbytečně nepřijdete o cenný vitamin C, který pomáhá tomu tělu se rychleji zregenerovat, protože posiluje imunitní systém a dodává nám takovou tu energii do buněk a
regeneruje prostě nádherně. Takže zázvorový čaj. Když uvidíte, že ten zázvor má někde plíseň, tak já bych vám nejradši doporučila to nebrat a úplně to vyhodit celý ten kousek spíš, než to jako oloupat a nějak se s tím spokojit, ale protože vím, že ta plíseň na tom zázvoru je jakoby běžná věc a ne asi každému se chce vyhazovat potraviny, tak jako, ale určitě nepoužívejte to s tou slupkou a snažte se ten zázvor kupovat v malém množství a vždycky ho rychle zpracujte, abyste se právě vyhnuli tomu plesnivění, protože když už je to na té kůře, tak už se to dostává i do celé té zeleniny a do toho celého kořenu a je to potom blbý, je to škoda. A když budete v restauraci a budete si dávat zázvorový čaj, tak jim vždycky řekněte, že chcete ten zázvor oloupat, protože oni jsou mrchy a vůbec ho neloupou a úplně ho tam prostě prásknou, jak to je a vy tam vlastně, mám tam, je to v teplý vodě, ale ta voda není třeba 100 stupňů, oni to mají z těch mašin, takže tam je třeba 60-70 stupňů. A vlastně všichni ten bordel, pardon, tak to vám plave vlastně v tom čaji, takže můžete být trošičku nepříjemní a poprosit, ale ono to jde i příjemně, můžete poprosit o to, ať vám to určitě oloupou, že moc děkujete a že se budete určitě revanžovat a napíšete pozitivní recenzi a dáte jim telefonní číslo a já nevím, Bůh ví co ještě. Tak jo, přátelé drazí, tak to je pro dnešek všechno. Já doufám, že vám tyhle ty tipy pomohly a že vám budou pomáhat do budoucna, protože to je to nejlepší, co já vám o trávení tady teďko můžu předat na tu rychlou první pomoc. Určitě se vyvarujte veškerých smažených jídel, těžkých jídel, takových, o kterých všichni víme, která to jsou, která nejsou ani zdravá, možná jsou chviličku jako chutná, těch půl minuty, to je úplně pecka, ale pak máte x dní prostě problém, tak si jenom zvažte, jestli vám to za to stojí. A samozřejmě občasný hřích je v pořádku, jsme lidi a je potřeba to tady trošičku taky ochutnat všechno. Ale aby to nebylo každý den a abyste si zbytečně neskracovali život tím a kvalitu života, protože ono to nepoznáte, když si to dáte jednou, dvakrát, 50krát, ono to poznáte až třeba za 30 let a to už prostě je zbytečně škoda a pozdě. Mějte se moc krásně a pokud se vám tohleto video líbilo, budu vděčná za to, když ho budete sdílet a budeme tak spolu pomáhat co největšímu počtu lidí se cítit skvěle. A doufám, že ten přenos té pozitivní energie, kterou já neustále načerpávám z příjemných setkání i s vámi konkrétně na osobních konzultacích, i s mými přáteli a hlavně z přírody, ve které mám to požehnání žít, se na vás nějakým způsobem příjemně přenáší a určitě se nechte inspirovat a čerpejte z toho, co je vám příjemné. Mějte se krásně, určitě si pořádně myjte ovoce a zeleninu, už jsem o tom mluvila i v minulém živém vysílání z minulého týdne. A já se zase budu těšit někdy příště na takovéhle online živé setkání s vámi. Sice vy nemůžete reagovat, ale já cítím, že se třeba díváte a je to něco mezi nebem a zemí, nejenom mezi tím, že já tady sedím a mám tady ten telefon a vy jste někde tam, ale mám nějakou schopnost prostě vás zachycovat a cítit, takže jsem moc ráda, že se díváte a že jsme takhle spolu v kontaktu. Mějte se krásné dny, těším se na příště. Tož.